Po dlouhých letech navštívil Přelouč král Zlatý a Železný, Přemysl Otakar II. Se svojí početnou družinou, aby tak znovu připomněl, že je to již 750 let od doby, kdy Přelouč povýšil na město. Z Václavského náměstí se tak vydal početný dav směrem na náměstí Masarykovo, kde za malou chvíli proběhne slavnostní zahajovací ceremonie na počest 750 let města, spojená se zdravicí měšťanům. Celý program oslav je koncipován jako retrospektivní po ohlédnutí po klíčových událostech v historii města. Přelouč. Jedno z nejstarších měst nejen v regionu, ale v celých českých zemích. První zmínka se datuje již do roku 1086, kdy král Vratislav I. věnoval Přelouč benediktínskému klášteru v Opatovicích. A s klášterem byla Přelouč úzce spjata až do husitských válek. Výstřely z děl potom zahájili odpoledne, ve kterém účinkující provedli návštěvníky historickými etapami, kterými město od jeho počátku prošlo. Po celé odpoledne probíhal komponovaný historický program, ve kterém si diváci a posluchači mohli mimo jiné vyslechnout historickou muziku a písničky dob minulých, půtky měšťanské šermířské, divadelní akční představení, povídání z katovny města, prohlédnout si mohli historickou střelnici, zhlédnout tance gotických krčem a veselic, kejklíře a komedianty. K vidění byla výstavka chladných zbraní a zbrojí a rytířské hry pro dospělé i děti. Nechyběl ani stylový jarmark, na kterém se představili řemeslníci a prodejci tradičních lidových i uměleckých výrobků a stylová občerstvení. Pro děti byl připraven i skákací hrad, kolotoč a další atrakce. Na druhé scéně v parku za školou, kde od 14. hodiny vyvrcholil festival Polanského Přelouč vystoupením dechového orchestru Základní umělecké školy v Přelouči, se až do pozdních večerních hodin na pódiu střídali dechové orchestry tak zvučných jmen, jako jsou Bojané z Dolních Bojanovic, Keramička nebo Moravanka. Na Masarykově náměstí zahajoval svým koncertem Marek Ztracený. V odpoledních a večerních hodinách pokračoval svým vystoupením Kamil Emanuel Gott a na závěr si přišli na své příznivci skupiny Laura a její tygři. Na závěr nezbývá, než popřát městu i jeho obyvatelům k tomuto významnému jubileu vše nejlepší a ať do budoucna oslaví ještě minimálně jednou dalších 750 let.